Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u novýho Vyše. Samozřejmě ani dnes tady se mnou nechybí Libor. Nazdar Liborici. Ten nádher, jak jsi blízko. Dneska budeme opět rozbalovat Vyš z Mystery Bagů z paletového zboží. Tak Libori, se já tě poprosím. Tyjo, ty jsi to fakt hodil, kámo. Ježišmarja. Tady bude něco hustýho. Tady v tom Mystery Bagu jsou nepřevzatý zásilky z Vyše, AliExpressu, eBay a tak dále a tak dále. Skvělý je to v tom, že absolutně netušíme, co tam bude, takže nás tam hodně věcí, věřím se, že překvapí. Kdybyste si tenhle ten Mystery Bag chtěli pořídit, tak odkaz je v popisku videa. A s paletovým zbožím mám domluvený i slevový kód STEAK5, tak se tam určitě mrkněte. Věřím, že to je vhodný například, když si to prostě koupíte s kámošema a budete se plavit na tom, co tam budete mít. Každopádně, Liboris, já asi tě poprosím, aby si zase vzal. My ho teďka rozděláme a Liboris mi hodí první balíkoris. Tak Libore, ty vole, ten je veliký, pojď. Pojď do mě. Aha, a taky hodně lehkej. Víš, co tam bude? Kámo. Jáš prdel. Co to je? To jsou nanohubičky na češtině. Kdo by si jich kupoval tolik, ale. Liboris, hodně prosím tě balíkoris. Děkuji. Doufám, že tam bude embolo, tyjo. Tady to vypadá, že bude další oblečení. Napsal ti minule? Hele, nenapsal mi, ale můžete ho zaspamovat tím minulým videem na jeho Instagramu. What the fuck, kámo? To je Sasuke, ty vole! Hoši, máme tady něco z Naruta, akorát je to Esko! To je Mikina Naruta! Když tu oblíkneš. To tak to teda ses asi zbláznil, ne? Tak tohle to je mega, škoda, že je to tak malý. Ale já to můžu zkusit, ale myslím si, že to neoblíknu. Ty vole, ani náhodou. Neříkej mi, že oblíknu Esko. Vole, jsi jistý, že to je Sasuke, ty vole. Není to celá Uchiha rodina, vole. Držu, buď. Sice to máš jak neoprén, vole. No to je strašný. Hele, dokud můžu aspoň trošku dýchat, tak tě prosím tě hoď další balík. Zas to oblíknu jak 17. Liboris, pojď mě hodit tohle z tu krabičko, rys. Jsou nějaký náušnice? Tohle to je co? Na peres. To je malý. Počkej, není to nějaký hlavolam? To je náramek. Myslíš jako takhle? Liboris, hodně malý koris. Já jsem na hypeny, ani to nestihneš doříct dneska. Za chvilku mi to flakneš do ksichtu. Ty vole. Yes, kámo, tohle se, to je na tu hubu, jo? To je takhle na husu. Ty tak nemůžeš zavřít. To ne to takhle říkat. Ty nemůžeš zavřít. Ještě. Tyhle tři věci jsou ale dobrý na challenge. My jsme to už jedná jako challenge točili. Pojď Liboris, ty další balíkan. Co to je? Já nevím, nějaký kartáč? Kámo, co to je tohle? To je na nohu, je to nebo? Na hlazení, ty vole. Jo, jako na svoje hla... No ty vole, já myslím třeba na hlazení, nevím, slona nebo něco, aby to aspoň cejšil. Au! To bolí jak seňa, veď? Co když, je to co když je to nějaká mučící věc? Pošli mi další balík, dík. To není oblečení, to je ubrus. To je ubrus? Heavy duty plastic table cover. To je růžový velký ubrus. Když si nechceš zasrat stůl a chceš mít nějakou asi princeznovskou holčičí party, tak to je... Pěkně hrusný ubrus. To je nádherný ubrus, co? Liboris, já jsem ti ještě chtěl ukázat Glory Hole, kterou jsem tady takhle vytvořil. Já ji zkoušet nebudu teda, ale. Liboris, za ti další balíkoris. Kámo, tam by mohl být nějaký plagát, Libore. Tam byla Elza. Ty, jak doufám, že tam bude něco podobného. To je grilovací podložka nějaká. To jsou takový ty podložky, jak hodíš na grill a na tom grilluješ, ty vole. To není špatný, sice jako máme prosinec, ale stejně. Není ty to špatný. Grilovat v prosinci. To teď už můžu, že? Liboris, pojď mi další balíkan. Ty vole, to jako takhle těžký balík, ale zase jako dálky, ty vole. To je něco pro psy, to bude nějaký chcací koberec určitě, nebo něco takového. Že to hodíš do auta a na to můžou být psy, ne? To je na sedačku. To je na sedačku, že jo? Tohle máš vzadu? Pak? Ale ne takhle barevný, teda. A chceš tenhle? To je dárek. K Vánocům. No, k Vánocům. Mýmu pejskovi má stejnou barvu ten pes. Takže jemu, já ho na tom strašně. Mažel Matýna? Nebo já nevím, jak... Ne, mám černýho s bílým. Libor je totiž multikulty, tak má multikulturního psa, tak pojď, hoď mi radši. Jako Netflix, vole. Ježi, to, ale když to tak pojmenoval. To není špatný nápad, já jsem původně chtěl svýho psa pojmenovat Charizard, ale když ho pojmenuju Netflix, tak je to taky dobrý. Něco na zimu tu máme. To je svetr, ale jakej, ty vole, ale jakej, kámo. To nějaká ta čínská babička, co to pletla, ty vole, v nějaký fabrice, to si dala práci. Libori, zhodně další balíkando. Roušky, vole, ale těch je, kámo. Ale vánoční. Dobrý, ne? To je pěkná rouška. Že jo? Libori, zhodně další balíkando. Že to bylo měkký, protože jsem trefil vajíčka. To je něco síťkovanýho, ale má to velikost XXL. Nevím, jestli úplně jako člověk, co má XXL, by měl nosit síťkovaný věci. To je tílko, vole. To je tílko, vole! Ježíš Maria! Já mám se do sebe vzít, radši ne. To by se moje tělo rozdělilo na milion malých území. Já bych vypadal jak bublinková folie, kdybych si to na sebe vzal, ty vole. Já radši to nechci, ty vole. Libor, je zatím další balíkando. Já jsem dneska levej. Dobrý. Tam jsou ty sklíčka, že jo, na telefon. Libor, je zatím další balíkando. Cedule. Kámo, asi jo. Tady jsou dvě cedule. Cedule
dokonce. A já doufám, že budou hustý. Tuhle mám doma! Tuhle mám, a tady je ty vole, tak a tuhle si tam dám domů. Ty vole, ty jsou mega. Kámo, ty jsou mega v obě dvě. No tak ty se mi hodně líbí tyhle ty cedule. Dobrý, tak cedule máme. Liboris, hodně další balíkorys. Tři různé kabelky z krokodýlí kůže. A tady je ještě tyrkysový, nebo jaká to je barva. A tady ještě bílé. To já mám pro tebe barvu. To bude to věc, Liboris, tak házej. No ježišmarja. Wow, ponožky, ale jaký? Welcome to my store, no more cold store. Dámy a pánové, pokud víte, kdo to je, tak mi to určitě napište do komentářů, ale máme nějaký tipy, ale na 100% to bude LeBron James. Na 100% to nevíme. Ale ty ponožky vypadají hezky. Možná i tvoje velikost, ne? Asi by se tam vešel, já myslím, že to je moje velikost. Pohodě, tak pojď Libory, zatně další balíkorys. Yes. To je podprsenka? To je sportovní podprsenka. Kámo, to je vzadu na dvě očka, to je pořádná teda. Ta by mě byla. Liborando, hoď mi další balíkorando. Hej, konečně bodky do robotky nějaké. Ale jako kámo, ta podrážka, jaká je? Je to určitě protiskluzový podle těch podrážek. To určitě. Velikost 272,5. Liborando, barikorando. 2XL. To jsou nějaký šustiáky. Takový nosil můj táta před 20 lety. Nosej se furt. Nosej se doteď. Nosej se doteď. Aha, tak Liboris, hodně balíkorys. Tak, co máme zde pro změnu? Kámo, to vypadá, že to je na GoPro. No jasně, to je čelenka na GoPro, ty vole. Kvalitativně úplně normální čelenka na GoPro. Tak Liboris, pojď mě hodit tenhle ten oválný předmět. Myslíš, že to bude Elza? To je samolepka nějaká, ne? To je obří hustý. Samolepka. Hej, to je hustý. Kámo. To není špatný, tohleto. Tak Liborando, hoď ti další balíkoran. Dvě krabice, v každý jedna bota. Co to je? Lucia. My tady budeme mít Počkej, kámo, dones mi baterky. Kámo, to je lítající Lucia, vole. Hoši! Ale takovýhle lighthouse bude až v třetí sérii. To jim prodáme do třetí série. No určitě, ty vole. Tak počkej, jak chci, co to udělá. What the fuck, kámo, v jakým jsme to vesmíru. To nic z něho nedělá, to jenom takhle jako se točí. To je speciální Lucia, která se točí. Já přemýšlím na smysl toho. No jako smysl to prostě nemá, je to dekorace nějaká asi. A co myslíš, že bude v druhý krabičce? Kámo, myslím, že tady bude další Lucia. Tady taky. Úplně stejná. Tadle jede víc, tohle co není líná Lucia. Máme tady něco pro astronauty. Díky moc. Doufám, že to bude jídlo. Ale. Sice nevím, co to je, ale vypadá to hezky. Korze, to pojď, stáhnem tě. Já si tohle zkoušet to nebudu. Dneska se budeš vejít, ty vole, ty ještě na bouru. Kamaráde, to je jako korzet pro koho? To je korzet pro hubený. To neoblíknu. To je ono, to je tou mikinou, že jo? To je jasný, jo. Že každý ví, že když máš mikinu, tak vypadáš tlustší. Takže já tady mám tak 6 mikin. Tak pojď Libore, hoď mi další balíkando, ale chceme se, co je tady. Tím. To je podle mě lampion nějaký. Ne, víš, co to je? To je lustr. Jak jsou takový ty lustry barevný, ty koule. Kámo, a máš lustr? Normálně, až to je dobrý, ty vole. Hej kámo, to není vůbec špatný, to se takhle zavěsí někam. Tak tady máme ještě růžovej pro změnu. Liborando! Hoď mi balíko rando! Tak, co máme tady? Takhle si to dáš, že jo? Vezmeš botu, klej na to nám lík, teda dětskou Dobrá, botu. Až budeš mít děti, můžeš si to nechat. Až to za těch 7-8 let využiju, tak to bude úplně skvělý. To určitě si vzpomenu, kde to mám, ty vole. Já jsem nevěřil, že tak dlouho vydržím týhle mikině. Ježišmarja, tohle mi radši půjde opatrně. Ježiši. To je takový ten cibulák, že jo? Ty bílý hrnky s tím modrým, že jo? S těma modrýma různýma, tak to je ono, to je cibulák. Tohle je pěkný, ty vole, to dám mamce. Já mám to docela víří vzduch, to není úplně špatný, ty usí. Pojď do mě a tě po mně. To je nějaký tvrdý plast. Pětkrát to tady mám. Má to 1,2 metru na 28 cm. Kámo, to je takhle, to je všechno, co to je? To je slepený. To je prostě kus plastu, který je dohromady slepený a to je všechno. Liboris, hodně další balíkorys. To je světlo. Nice. Tohle se světlo zrovna včera jsem na něj koukal. To má tata na garáži. To je normálně na to, že jo, na solární panel. A pak ti svítí a svítí dobře. Liboris, hodně další balíkorando. Dík. A XL-ková. Červená košile. Ta je ale pěkná. To bych si mohl vzít na nějakou svatbičku. Mně přece je hrozně nakřivo. To je na schvál, že nakřivo střihla. Proč by takhle někdo dělal divnou košili, ty vole? A to je fakt mega nakřivo, že jo? Liboris, házej balíkando. Není to na masáž? Kámo, tohle to je masážní, ne? O, tak to je, ježiš, to je hustý. To asi může být na masírování čo? To je hustý, ty vole. Liborando, házej mi to, uvidíme, co to bude. Ty mě chceš zničit moji Lucíu. To je asi květináč, nebo? Ne, to je na tušky. Jo, není to náhodou na kartáčky? Kartáčky, pasta a já si myslím, že to je takový ten stojánek na tušky. Co mi sem hodí? Já tady žádný stojánek na tušky nemám. Konečně mám první stojánek na tušky, že? A teď nemáš ani tušky. A Libory, zházej mi balíkorando. Mandlový olej. To je olej na kůži. Jako úplně nevím, jestli zvýše bych si dal na sebe masážní olej, ale na večer, že? Oteče, že? Bude větší, že?
Ty vole, hoši. Vždycky se před aktem musíš nechat štípnout včelou. Libori, zázej balíkando. To jsou izolepy, nebo co to je? Můžeš mi říct, že si zvyšek kupuje izolačku, ty vole, když si můžeš koupit v každém krámě. Taky ty vole, nesnášíš to, když nemůžeš u té izolepy najít začátek. Libori, zatně další balíkorys. Jenom co chci říct ohledně těchhle z těch balíčků. Tak ty balíčky, jelikož jsou stejně udělaný, tak se spalitový zboží se takhle zachraňují, protože jinak by šly rovnou na likvidaci. Tak, co máme? Kámo, to vypadá ledvinka. Že bychom se vraceli do 90. v modě. Fashion backpack. No a tohle je veliká, tu si nasadím i v sedě, vole, možná. Ha? Já prdele, já se sebou musím začít něco dělat, ty vole. Libore, hoď mi něco dalšího, nejlépe salát. Běžecký pás, si tam nikde nemáš, ty vole, hoši. Jasně. Co bude tady? Kámo! To je nějaký autíčko. Má i v obličej. Tak jo, mašinka to máš, že jo? A jak jezdí, kámo? Libore, ty máš teďka připravený krásný balík. Pojď mi ho hodit draku. To je další podprsenka. Ale tahle ovšem. Size 3680, to mě vůbec nic neřekne. Libore, pojď mi hodit další balíkorys. Tady si někdo z vyše objednal nějakou parádu. Máme tady pouta! Libore, nevím, jestli tě o to někdy nějaký muž žádal, ale... Připoutáš je prosím tu druhou ruku. Stačí jenom trochu. Já ti dám trochu. Chlapoj jsem ještě nikdy pouta nedal. A ženský jo? Nekecej. Liboris, pojď mě hodit prosím další balíkorys. Je to příjemné, ale co si budem povídat. Tak třeba tam někde bude bičí. To mě se to líbí. To nemá? Mě to nevadí. Takový, já jsem subík. Jestli to dokážu rozbalit takhle s poutanýma rukama. Kámo, kdo tohle vymyslel? Rozbalovat víš pouty. Vypadá nějaký teplákov se, kámo. To je sukně. Já to nemůžu roztáhnout. Ale je to sukně. Libori, můžeš mi udělat další balíkando? Děkuji. Peněženka dámská. Ale ta je kožená, ta je pěkná, ty vole. Jaká holka by si do tohohle vešla? Ta Marta nosí takovouhle peněženku. No, takovouhle malou. Ona má velkou a malou kabelku. Ve velký kabelce má velkou peněženku a v malý kabelce má malou peněženku. Tahle ta malá peněženka je fakt pěkná a to se mi líbí. Libori, zatím další balíkando. Děkuji. To je na PlayStationa. To vypadá hezky. To je na trojku. To je na trojku. Kdo má trojku? Já ne. Chtěl bys, co? Kdo by nechtěl, když mám pouta. Libori, zatím další balíkorys, děkuji, to bude tady. A vypadaj, dobře vypadám. Vypadá dobře. Jo, smrdí teda jak svině, nevím, jestli byl úplně nejlepší nápad si nějakou random čínskou roušku tyhle dávat teďka na hubu. No a tady je druhá teda rouška, takováhle no. To je takový, to je nějaký... To je nějaký medvědí čumák. Že jo, medvědí čumák. Děkuji, to je nějaký těžký, kámo. Jsou tam srdíčka a provázky. To je na svatbu třeba nějaká dekorace, víš co? Tak bando, to by byl dnešní, víš? Já doufám, že se vám líbil. Pokud jo, tak budu moc rád, že tady hodíte lajčisko. Jak jsem říkal, podívejte se na paletový zboží do popisku videa. Mějte se krásně, těšte se na další vánoční videjka a ahoj. Čus, Libore. Čau, Kubo.